Dámy a pánové, vítám vás u tohle dnešního videjka a hoši, dneska si řekneme top 3 nejlepší GTAčka na světě, který kdy vyšly. Jako první máme GTA 5. Tahle hra má 3 hlavní postavy, Michaela, Franklina a Trevora. Každý z nich má svůj příběh a všechny se propojí při velkých loupežích. Hra se odehrává v Los Santos a v okolí. Městě plném aut, gangů, obchodu a aktivit. GTA 5 má obrovský otevřený svět, kde se dá dělat cokoliv. Spousta misí, vedlejších aktivit, závodů, skoků, leteckých misí. Plus k tomu je tam GTA Online, můžeš hrát s kamarády, dělat vlastní mise, závody a chaos. Nejlepší grafika a detaily jsou parádní. Všechno působí živě. GTA 5 má obrovský svět, 3 hrdiny a tolik věcí, že bys tam strávil měsíce. Druhé místo, GTA San Andreas. Hlavní postava je CJ, který se vrací domů do Los Santos. Musí zachránit svou rodinu a znovu vládnou ulici. Hra je velká, má 3 města a spoustu vesnic. Můžeš jezdit na autech, motorkách, lítat letadly, cvičit, kupovat oblečení nebo tetování. Poprvé v sérii byly RPG prvky. Můžeš měnit vzhled, váhu nebo sílu. Gangy, auta, mise, minihry, všechno dohromady dává hrozně moc svobody. Hudba a atmosféra 90. let jsou nepřekonatelné. San Andreas je legenda, obrovský svět, gangy, auta, letadla a spousta zábavy. Třetí místo, GTA 4. Hráč hraje za Nicka Bellicka, přistěhovalce v Liberty City. Hlavní příběh je temný, přátelství, zrada, kriminální svět, město působí realisticky, auta a chodci reagují věrně a mise mají silnou atmosféru. Realističtější svět než předchozí díly, silný příběh a postavy, které si pamatuješ. Fyzika aut a bojů je lepší, cítíš každý náraz. GTA 4 není největší, ale má nejsilnější příběh a Liberty City je úžasné. To je vše, dámy a pánové, z tohle top 3 videjka. Budu rád za odběr, like, no a když přesdílíte tenhle kanál dalším svým kámošům. Čus!